vítejte mezi mosteckými otužilci. Ve chvíli, kdy jste zahaleni do zimního oblečení, od pusy jde pára a je vám zima, jen se podíváte na vodu v jezeře Matilda. Oni se svlečení jen do plavek ponoří pod hladinu a plavou k protějšímu břehu. Na druhé straně čeká otužilce malý rituál, kdy se postupně dotýkají plovoucího mola. A teď cesta zpět. Jaká byla dneska voda? 7,5 stupně a plavalo se nám dobře. Ruce modrý nemám, mám je červený, tak je to dobrý jako. Mostečtí otužilci se scházejí 3x v týdnu. V neděli ve 2 hodiny popoledni, ve středu a v pátek vždy od 4:30 odpoledne. A jestli si myslíte, že otužilí dospěláci jsou borci, pojďte se s námi podívat na Tomáše a Elišku. Před těmi musíte smeknout pomyslný klobouk, nebo teda spíš zimní čepici, zcela určitě. Jaká byla dneska voda? No, voda byla docela dobrá, docela studená. No, voda ze začátku studená a pak už to dá. Jak svorně potvrdil, je to, citujeme, hustej pocit. A protože se v doprovodu rodičů chodí otužovat už nějaký čas, i během tuhých mrazů, potvrzují, že nejde jen o koníčka pro dospělé. Otužování od dětí přes dospělí a pak starce, jako jsme my, je pro všechny velmi příjemný. A hlavně teda, že je prospěšný. Otužování posiluje imunitní systém a podporuje pozitivní myšlení. Stačí se podívat. Mostečtí otužilci jsou lidé dobré nálady. Ptáte se, jestli někdy můžete přijít mezi ně a také zkusit svoji odvahu? Ježiš, to bychom byli rádi. My se nestydíme za nikoho a hlavně teda, že ty lidi, kteří k nám přijdou, tak budou mít zázemí, který my jsme, když jsme začínali, neměli. Tak co, už vás láká tato sportovní aktivita?